zásah a je po nich. Nepřátelský tank zničen. Tahle prošla přímo skrz. Zásah a je po nich. Připraveni k palbě. Nepřátelský tank zneškodněn. Najdi nám další cíl. Přátelský tank zneškodněn. Dorazili jsme ho. Rozkaz k palbě. Tahle prošla přímo skrz. Už je nevidím.
poškozený. Vyřadili jsme je. Neprorazili jsme pancíř. Černého. Střela neprorazila. Neprošla skrz. Těžký zásah. Cíl. Nepřátelské vozidlo zničeno. Dostali to. Dorazili jsme ho.